Ježišmarja. Slyšel jsi to? No podělej! No, mamina musela teďko ještě jednou, abys to vůbec slyšel. To bylo poprvé. Nevím, ale tady máš nůžky a budeš si rozbalovat sám. No, máš to napsané Adam. Musí si to hledat. Co to je? Auto. To bude hra střiha? Jo. To jsem si vždycky přál. Tak mrkni na další, co tam je. Tohle. No, to je asi taky tvoje, no. Co tam je? Ty přečti, co je tady napsan. Co je tady napsan? Tady. Co tam je napsaný? Mami. Ne. Ty to umíš. A. A. Já. To je moje. Mek. Bacha na to si. Babi, pojď na koberec. Babi. Pojď sem. Co to je? To je ale těžká. A co to je? No, podívej se, co to je tam. A tady se tady. No podívej se, jestli to je tvoje. To je tvoje. Tam není zapsané, jo? No tak to bude asi taky tvoje. Jo, tak to bylo poprosit. Tak se mrkni. Co mi to dám? To nevím, co ti to dám? Auto. Další auto. To určitě je taky to. Myslíš? Je tam Adam? Jo. No, tak vidíš. Bacha na prsty. To jsem teda zvědavý, co to bude. Jsi taky zvědavý? Je to on? Je to on? Opravdicky? No jo. Ukáž. Jsem se přál. To je ono. To je ono. Jo, je. Takhle, to na té straně ani. Tady na druhou stranu. Tam. Adam, zač. Já? Jenom Adam, to je čekáte. On to vidí to Adam. On to na prstě. Ty to bere. To je to. Co to je? Lego. Krávičky. Takhle. To tam nejde na to. A můžeme stavět dál. Můžeme stavět další. Jo, hele. No, nezda. Ještě tam něco máš? Nemáš? Tam ještě něco je? Co to je? To je taky pro tebe? No jo. Já nevím teda. No to určitě. Aspoň, že jsem dostal Spongeboba. Já by to bylo ve svým průšvih. Jo? Jo.
Nákladě? Jo. To je skládací, ale. To je na pivo. Na pivo? Hm. Je, hele, míč ten je taky pro tebe určitě, ten musí nafouknout. Ne, nafouknem. A co tam ještě je? Co to je? Tam je taky Adam? Ukáže, já si přečtu, co tam je. Ne, ne, není tam vůbec nic. Jo, tak to je babi. Dobře, já co...